Že se dá i v době karantény spuštěnou kvůli celosvětové koronavirové pandemii žít rozumným způsobem i ve společenském životě na vesnici, o tom nás přesvědčili někteří členové divadelního spolku Sedlo, kteří vyslyšeli výzvu sedlnického sdružení za rozvoj kultury a sportu a přišli v krásný slunný den na úklidovou akci do aleje Ceny Miroslava Moravce. Využili první možnosti druhého dne povolení naší vlády se scházet skupinkám 10 lidí, což také splnili. A tak v neděli 26. dubna roku 2020 se sešla skupinka přátel okolo divadelního spolku Sedlo, aby tento právě rozkvetlý mystický kousek sedlnic zvelebila. Vždyť toto místo navštěvoval v 80. letech předminulého století básník Tří srdcí a zde v lesním domečku tvořil svá romantická díla. Alej Ceny Miroslava Moravce je rovněž vzpomínkovou záležitostí na herecké osobnosti, které tady zanechaly své stopy v podobě vysázených polokmenů třešní, a to nejen hereckých osobností českého dabingu, kteří sedlnice v posledních 13 letech navštívili. Po zimě bylo opravdu co dávat do pořádku, tak aby se zde líbilo případným návštěvníkům. A to nejsou jediné zajímavosti, které zde lidé mohou najít. Vrbičky zde vysazují i hudebníci, spisovatelé, básníci a jiní VIP hosté, kteří sedlnice navštívili a určitě také navštíví v souvislosti s jejich kulturně společenskými vystoupeními. Další, tedy třetí skupinkou lidí, kterým je poskytnuta tato čest vysadit si zde vrbičku, jsou také samotní občané sedlnic, kteří si zde z iniciativy Sdružení pro rozvoj kultury a sportu utůní, vysadí na základě svých příkladných zásluh pro obec také své stromky. A tak není divu, že se uklízelo okolí studánky a čistila se i ona samotná, vyvážely odpadky z košů a také se srovnávali, třídili a dodávali nové knížky do lesní knihovny v domečku Josefa von Eichendorfa pod jeho dubem. Hlavní úkol čekal brigádnické nadšence ve výměnách podpůrných hůlek stromků a vysazení náhradních třešní za dva uschlé stromky. Byl uschlý. Ne sice až tak agresivně uschlý. Tady je nějaká míza, ale vlastně tady, když to vidíte, je to opravdu knot out. Tady něco je, ale nahoře je úplně vyschlý. A tady. Takže já ho zlomím. A vidíte to? Nic. Suchý. Komu tedy byly nově zasazeny? Haničko Krtičková. Tady, stromeček, předěláváme. Taky krásný. Ahoj, bude mít. Krásný, takový košatý. Stromeček tam dát, ale to mám pozdravit hereckou osobnost, Hanu Krtičkovou. Haničko, tam. Ahoj. Tak. To je jmenovkyně, taky Hanička. Takže z druhé strany by to bylo lepší. Jo? Ano, ať si Hanička. Aha, tak Hanička Haničci, no to dobře dopadlo. Tak. Já tě držím. Ne, máme. A lopatku a tři hodí. Nedáme to nahoru, nebo ten kmínek máme nechat hod, nebo ne? Tak si píš. Tak. A já? A jo. A já tady, děkuji. Ještě, kdo bude naházet? Výborně. A já tady nachystám číslo 14, to je důležité. Takže dáváme možnost je dalším. Je krásný, on je taký baculatý. Konečně. Tolik roku to tady vyzdilo. Je mu zaleko? Ještě to dej. No, aby jsme do kořínku nešli, bacha. Aničce Němčokové, protože to je adeptka na baletnici, nebo jak se to jde, tanečnice Sněženkového království. A je to už princezna českého dabingu. Takže my jsme se rozhodli, ať ona, když tady zjezdí skoro každý rok, ať něco z toho má a změníme jí ten stromeček, který ne a ne růst. Protože její brácha má povedený stromek, ten roste, ale ji nějak nechce se mu.
Takže jsme se rozhodli, že ho vyměníme. Vidíte, a zase, a my se podíváme zase, co to bylo. Ukáž. Had. Oklepej to. Takže, Michal Levy, co by ochotník Sedlnického divadla. Vidíte, jak mu to jde? Ochotně pracuje. Ochotně pracuje. A za ním vlastně tiskový mluvčí Sedlnického spolku. Pan Konečný. Alias Vodník Štěrbák. Ano, Vodník Štěrbák. A teď se dívejte. Klepu. No, tak tenhle je o něco lepší. Křivo už jde. Než tenhle je o něco lepší, než byl u Hany Krtičkové. Posem. Neboj se. Tak. A jdeme. Šop. Ježiš, ten je přesně, jak má být. No. Ten je úžasný. Jedu na vodu. Bacha, nedávejte tam zbytečně oštěpky. Ano. Tak je, ten je velký. Z takového malého, taky veliký. No ale z takovéhle pecky. Ano. Takže teď děláme ťapí ťap. OK. Číslo 21. Vyhrává číslo 21. Anička Nemčoková. Okobere. Po odstranění všech kosmetických vad na aleji přišli na řadu pracovníci technické údržby obce a v celém areálu upravili travnaté plochy, což byla velice povedená třešnička na onom jarním dortu pod vzrostlým dvoukmenem blíženců pojmenovaným Valérie a Miroslav po králi a královně českého dabingu v Sedlnicích, pasovaných v rámci jejich prvního vystoupení 11. dubna roku 2008, tedy před 12 lety. Zdá se, že alej i s areálem pod Josefovým dubem je připravena na to, aby se zde mohla jako loni konat nějaká ta setkání kulturního charakteru, třeba jako byla literární čtenice či koncerty akustického charakteru napříč žánry. Vše však záleží jen na jednom. Zvýšeného počtu možností se scházet v této době alespoň pro 50 lidí na jednom místě, aby akce měly smysl.